Čau sedičky, jenom jsem vám chtěla říct spoustu... Že máme dubajskou tyčinku. Ano, přesně. Dala jsem bráchovi půlku. Já jsem bráchovi tam dala ty kreslený. Ne, nemám to tam už. Nebo nebylo to tam, bylo to na té druhé straně. Teď to jdeme ochutnat. Druhou jsem dala bráchovi jako půlku. A dáme ji ochutnat. Jako vypadá to takhle vevnitř. Jo, čekajte. Takhle vevnitř to vypadá, jo. Čuchnu se vůbec k tomu. Jak to voní. Oh my god. Lidičky, já se bojím. A balónky. Já se bojím. Jaká byla? On už jí brácha sežral. Jaká byla? Prý I love it. Možná čokoláda je lepší než tohle, nevím. Ale já to jdu ochutnat, ale bojím se toho. Balon mi dávaj. Jako lidi. Ty vole. Jako nevím. Až je takhle chutná čokoláda. Ale tam jako chroustají takový ty tyčinky, nebo špagetky, nebo co to je. Ty vole, já z toho mám husí kůži. Vidíte to? Já z toho mám husí kůži. Čum. Tak velká. Já z toho mám fakt husí kůži, lidi. Ty vole. My jsme byli včera na oslavě. Včera ne. Sobotu. Co? Sobotu. Sobotu. Jako lidi, kdo ji neměl, kupte si ji. Je fakt Ale výborná. byla tak malá. Co vám řeknu? Tohle si kupte. Možná čokoláda je lepší, nevím. Je fakt dobrá, ale lidi, za těch 36 korun to fakt stojí. Lidi. I love it. Jau.